dnešním videu vám bych ukázal, jak se naučit stavět, editovat a tak dále. Jenom bych vám ještě chtěl poprosit, ať dáte like a odběr a užijte se video. První bod, stavění. Jak asi víte, tak ve Fortniteu je hodně důležitý umět stavět. A stavět se naučíte v podstatě tak, že budete trénovat třeba takhle. Teď vám ukážu 90, jakože když se tohle naučíte, tak jste zase pokročili. Takže už nejste tak špatný hráč, jak jste třeba byli předtím, ještě než jste klikli na tohle video. Prostě jednoduše. Takhle jdete do nahaj, jakoby, když jste teď nahaj, tak jakoby takhle položíte schody, tuto stěnu, tak pak stěnu zase sem, pak stěnu sem, podlahu tohle a také to, když budete opakovat dokola, tak fakt můžete být dobrý ve stavění. A když se ještě naučíte, třeba tarpovat se tomu říká, to je v podstatě jakože děláte si nový a nový boxíčky, takže takhle jako máte box a jdete takhle, tak to děláte nový a nový boxy. To se třeba vyplatí v endgameu v turnaji, když tam je třeba 40 lidí, tak tarpovat se taky vyplatí naučit. Takže ještě další věc, kterou bych vám doporučil se naučit, je třeba když vemte si, postavím tady takovou věž. 1 week later. Tak, tamhle ta věž. Vemte si, že tamhle na vás kouká enemy a chcete se nějak účinně, jakoby, vy třeba jste taky trochu nějak vystavení, to je úplně jedno, kde jste, a chcete jako jít dopředu. No prostě chcete od něj zdrhnout, tak jedna chyba, co hodně lidí dělá, je, že dělá tohle, jakože normálně jde a takhle staví za sebe. To není sice špatný moc, ale je to hodně velká chyba, že většinou se třeba při turnajích takhle na to umírají lidi. Nejlepší je asi buď takhle jako za sebe pokládat ty, anebo takhle jít nahoru. A když se chcete jít nahoru a dozad vám střílí enemy, a když takhle chcete jít třeba nahoru, tak nejlepší je dělat asi, jakože taky takhle třeba, anebo takhle pokládat schody, takhle. Prostě furt se krejt, protože když se vlastně nebudete krejt, tak vám, že je větší šance na to, že vás enemy hitne a pak má větší výhodu. Takže jdeme na druhý bod. Druhý bod je editování. Editování je taky dost důležitý ve Fortniteu, ale i bez editování byste se asi obešli, no. Vlastně editování, kdo by to nevěděl, co je editování, ale to ví asi všichni, kteří hrajou Fortnite, tak to je vlastně jakože takhle máte třeba stavbu, tady máte F-ko, edit a najednou bude tohle. Takže prostě teď vám dám pár triků a tipů, jak se dobře naučit editovat. Takže každý den bych vám doporučil, třeba jak třeba například vstanete, zapnete Fortnite, tak prostě třeba běžte na nějakou kreativ mapu a rozeditujte se tady, protože ono to fakt pomáhá, já jsem to zkoušel jednu chvilku a fakt mi to hrozně boostlo moje edity, takže doporučuju. A pak když chcete být dobrý na editování, tak taky hodně doporučuji hrát edit mapy, protože že v těch ty edit mapy jsou dělaný tak, aby vás jakože naučili editovat. A když už umíte editovat, tak je na čase na aim. A to je rovnou třetí bod. Třetí bod aim. Takže jednu věc, kterou vám taky můžu doporučit, je jako taky trénovat edit mapy na aim, nebo aim mapy, ne edit mapy, to je jedno, protože většinou edit mapy jsou i aim mapy zároveň. Cože? Takže když chcete mít dobrý aim a nevíte třeba jak to aimit, třeba takhle, víte, že tamhle enemy a chcete na ně střílet na dálku, tak takhle prostě nehejbejte se, musíte stát v klidu, přikrčit se a úplně v klidu takhle na něj střílet a tím je váš aim úplně nejlepší. A ještě když chcete mít taky dobrý aim,
tak musíte, jak kdyby, máte větší výhodu, když máte jakoby high ground nad tím enemákem, jakože střílíte směrem dolů, zatímco když střílíte nahoru, tak enemák vám tam může píkovat a vy ho málokrát trefíte. A zatímco ten enemy může také střílet dolů a píkovat, tak on vás úplně v pohodě může hitovat a vy jeho třeba ne. A taky vám doporučuji při aimu, že když takhle vemte si, máte tady box nějakého cápka, když v tom boxu je cápek, chcete přebírat stěnu. Největší chyba, co lidi dělají, je tohle, jakože normálně to pušujou, normálně takhle s pickaxem. A jako, možná, že to přeberou, ale většinou se stává, že prostě enemák mezi tím, jak to pickaxnete, tak na sekundu, jak tam není žádná stavba, tak vystřelí. Jak kdyby takhle. Chápete, jakože na sekundu tam není stavba a on vystřelí. Jakože takhle to ničíte a on vystřelí a až potom to položíte a dávám hit. Nejlepší asi forma teďka, jak je přebírat stěny, je asi, že takhle položíte schody a třeba, že jednou pickaxnete, dostanete se nahoru, po druhý pickaxnete a už je to vaše a do ruky pumpu a už jenom stačí položit kounu nebo schody a máte úplně free kill a borec nebude prostě chápat, co jste mu právě udělali. Tak, teďka bych šel teda na 4. bod. V tom 4. bodu budeme probírat jako Peace Control. Peace Control, kdyby nevěděl, co je Peace Control, tak to je třeba týpeček, tady má schody, týpeček třeba stojí tady a vy k němu takhle jednoduše přijdete, zaboxujete ho, takhle to editnete a on je tam chycený, jako on nemůže nic dělat. Maximálně pickaxovat staveb, ale pak takhle uděláte, přijdete, editnete to a dáte mu úplně petardu. Ale většinou, když třeba tady je enemy a vy takhle máte stěnu, tak dobrý, jako úplně nejhorší, co můžete udělat, je editnout to takhle a tady čekat a mířit na něj, že on vám dá damage. A docela dobrý je udělat si prostě takovýhle edit, jít co nejvíc ke kraji to jde a prostě vystřelit a on nemá šanci vás trefit. On prostě fakt je jenom vaše hlava a ještě k tomu na chviličku a vy ho úplně jednoduše můžete trefit. A pak se ještě tomu říká right hand peek, že si jako takhle postavíte stěnu a tady ten úplně do rohu jdete a takhle můžete vystřelit úplně jednoduše a trefit ho, ale je to celkem těžký, takže naučit se to je to fakt dobrý. Teď se mi to třeba povedlo. Takže right hand peekovat je dobré. A ještě teďka k tomu peace kontrolování. Jsou, že jo, na těch edit mapách jsou taky nějaký peace control, jak kdyby peace control tréninky. A vy, když, že jo, hrajete ty peace control, tak se budete čím dál tím zlepšovat. To je asi jako jasný. A jak se teda chcete naučit peace kontrolovat? Nejhorší věc, kterou můžete udělat při peace kontrolování je položit sem stavbu, pak sem a pak až střížku. Já bych vám doporučil, jako úplně nejdřív položit střížku a pak až začít s tímhle, protože enemy se jako bude na vás takhle chtít kouknout, jakože, a zkusit na vás takhle vystřelit. Zrovna se mi dostal té stavby, to nevadí, takhle na vás vystřelit. Zatímco vy mu sem položíte střížku a takhle boxuje a on neudělá nic, a zatímco vy tady třeba, takže to editnete, vy tady takhle píknete a je prostě mrtvej, už si prostě s tím nic nenadělá, takže takhle peace kontrolovat je dobrý asi bod. To je třeba naučit se prostě jakože hrát třeba hru na postřeh, protože v turnajích většinou potřebujete mít postřeh na to, abyste třeba když takhle vám jde hráč, tak prostě vystřelit rychle, co nejvíc to jde. Takže to je dobrý taky hrát hry na postřeh a pak fakt se tím zlepšíte ve stomech. Takže lidi, já se s vámi rozloučím, dnešní video už ukončím. A pokud byste chtěli další video tohoto typu, tak určitě napište dolů do komentářů a zatím čau.